Roboti nebo laboři? No, kdo by neznal RUR Karla Čapka, které vlastně dalo celému světu slovo robot, které pak zlidovělo, ale trošku v jiném významu, než to sám Karel zamýšlel. Kdo by ho neznal, nechci ho dočte, protože je to velmi zajímavá sci-fi, která dost i reflektuje současné dění a je dokonce i nadčasová. Která se tak úplně nevěnuje klasickým plecháčovým robotům, jak se může zdát z využití současného slova. Robot, nebo využití slova robot v současnosti, ale spíše se jedná o vytvoření umělého života z takové zvláštní, nebo z jiné živé hmoty, nebo spíš jinak poskládání živé hmoty, než sama příroda dělala. Karel Čapek právě chtěl využít původně slovo laboři, ale Josef mu to rozmluvil, řekl mu, je to takové papírové, použij slovo roboti. A tak se pak to slovo robot ustálo. Jelikož se nám velmi rychle blíží stoleté výročí slova robot, nebo i vlastně samotné hry RUR, která vyšla v 1920 knižně a potom na jaře 1921 v divadelně, takže z tyhle ty akce nemohou nechat klidnými i skutečné vědce z oboru Artificial Life. Co je obor Artificial Life? Jde o zkoumání podobností mezi živou a neživou hmotou. Co se myslí tím podobností? Není to, že by vás kousla, nebo se s váma bavila vaše skříň, nebo stěna, nebo na vás by promluvala kytka, i když kytek to živé, neživé, takové diskutabilní. Do toho nebudeme zabrušovat, aby jsme z toho nemuseli zase vybrušovat. Věci a Life z komunity se právě věnují hraní podobností a interakcí s okolím mezi jednoduchými systémy živými a neživými. Takže třeba jednotlivé buňky nebo shluky buněk versus jednotlivé malé objekty nebo sluky těchto malých objektů. S českou zástupkyní oboru A-Life, Artificial Life, nynější docentkou Jitkou Čejkovou, jsem před 3 roky v rámci Akademie Film Olomouc udělal interview, jednak o oboru a jednak o tom, co zkoumá, a jednak o tom, jaké jsou její plány. A ty plány se samozřejmě po 3 letech trošku změnily a možná i vylepšily, takže po interview čekejte jeden dodatek. Tak dámy a pánové, snad náš stream už funguje, internet je tady trošku pomalejší, ale snad všechno půjde v pořádku. Vítám vás u našeho letošního posledního hosta na AFU, hosta vydátoru na AFU. Vydátor je naše populizační stránka na Facebooku a v rámci AFU jsme si vždycky pozvali nějakého zajímavého hosta, vědce. Dneska tu máme vědkyni, to nejlepší nakonec se dá říct, Jitku Čejkovou, která je chemická inženýrka. A když jsem si připravoval tuhletu přednášku nebo tam ten rozhovor, tak jsem se hlavně chtěl zabývat takovými těma lehčími tématy osobní a co ti dovedlo k vědě a tak dále. Ale pak jsem byl na tvé přednášce a viděl jsem, že děláš umělý život, což mě jako vydátora umělou bytost nebo naši stránku celkem zaujalo. Ale pojďme spíš začít takovým tím obligátním, co tě pro boha přivedlo k vědě, že jsi z tebe stala chemická inženýrka. Já se asi sama v tuhle chvíli necítím jako vědkyně, nebo já to označení moc nepoužívám, ale tím, že mám teda pozici na Vysoké škole chemicko-technologické jako odborný asistent, a to jsou obvykle vědci, tak mi říkají vědkyně, ale já si připadám úplně normálně, ale dělám teda asi částečně vědu, a jak jsem se k tomu dostala, no prostě asi jsi doma jsi dělala nějaký expoze, ne? To jsem právě já tuto tu fázi v životě úplně nějak jako přeskočila, to jsem nikdy neměla, ale nevím, jestli to tím, že jsem byla holka, nebo prostě rozhodně jsem nikdy doma žádnou laboratoř neměla. Ani si nerozpouštěla panenky, když jsi byla jako holka v nějaké... Tohle mě úplně jako minulo. Já na základní škole to jsem řešila všechny předměty tak nějak stejně. Jezdila jsem na všelijaký olympiády, ale byl to dějepis, byla to chemie, byla to fyzika, byla to matika, byla to němčina, byl to český jazyk, protože jsem neuměla říkat ne, že jo. Oni pak přišli, paní učitelky, pojď na olympiádu, a já, no, tak jo. A když jsi zhodal mezi dějepis, zeměpis, chemie, tak asi si potkal někoho, kdo tě k tomu dovedl? Jo, určitě osobnost, která mě hodně ovlivnila v tomhle směru, to když mám jmenovat, tak to je paní učitelka Eva Bartošová ze základní školy. No, to je největší základ základní školy. V Lovnici nad Popelkou, a ta má Facebook, takže to jí pošlu odkaz tady, že dneska to, rozhovor. To určitě můžeš. Tak to byla velká jako osobnost, která mě ovlivnila v tom, proč dělat chemii, to byla paní učitelka na základní škole. Pak na Gimplu to byl spíš fyzikář, pan profesor Bureš, a pak na vysoké škole moje školitelka na diplomku Hanka Ševčíková, která bohužel ale pak zemřela. A teď Franta Štěpánek. Takže to jsou asi takový 4 největší osobnosti, které ovlivnily
pokud se bavíme o vědecký nějaký dráze. Ono možná... A spousta dalších. Jasně, po tvé přednášce, když jsem viděl, jaké části v podstatě de facto základního výzkumu se ty věnuješ, tak možná za pár desítek nebo možná stovek let budeš považována za jednu z zakladatelek umělé inteligence, co ještě nevíš. Jako. No a v každopádně přejdeme k tomu více fascinujícímu tématu, které mě absolutně nadchlo. Já ale nedělám jako umělou inteligenci, já se věnuju umělému... To my víme, ale my se k tomu dostaneme. Umělému životu, artificial life. Ano. Umělá inteligence, to není úplně to stejný. Ty takže řekněme si tři hesla. Artificial life, to je něco, čemu se věnuješ. A potom něco, co se jmenuje chemotaxi. Chemotaxe, ano. Nebo chemotaxíky. No, to s tím souvisí, protože chemotaxi je... Tak nám to vysvětli, co to je pro hloupého fyzika, a abych pochopil. Tak já znám taxík, že se něco pohybuje, že jo, ale chemotaxík. Tak pojem chemotaxe, to je pojem z biologie. Každý biolog to zná, je to prostě jev, kdy živá buňka nebo organismus je schopen putovat za nějakou látkou, pokud to přitahuje, anebo před ní utíkat. Takže chemotaxe může putovat za ženami a jo, pokud je to na základě nějakého chemického signálu, tak je to chemotaxe, pokud je to zasvětlen, tak je to fototaxe. Takže pokud je to pomocí magnetického pole, tak je to magnetotaxe, ale my máme chemický signál, takže chemotaxe. Může být pozitivní, že něco za něčím běží, anebo negativní, něco, to předtím utíká. No, já jsem to takhle... A pak ještě jeden pojem, který je chemokineze. A to je jenom, že to zvýší pohybovou aktivitu v přítomnosti nějaký chemický látky. Takže tu mám takový příměr, který jsem jedný studence jen tak z legrace řekla a pak jsem mu začala i opakovat, že ta chemotaxe, to si můžeš představit tady v tom baru najednou. Nebude to teda chemický signál, ale jiný signál, bude to zvukový signál, někdo tamhle zakřičí, že pivo zdarma, tak co udělá spousta lidí, jako poběží tam. Takže běžej ale jedním směrem orientovaně, chemotakticky, nebo teda tak směrem k tomu zdroji toho signálu, ale kdyby třeba najednou začala hrát hudba, tak se zvedneš a půjdeš tancovat a bude se zvýšit svoje hejbání, ale nebude to orientovaný, že bys šel tím jedním směrem. Takže to je rozdíl mezi chemotaxí, jít někam orientovaně, a chemokinezí, jenom zvýšit pohybovou aktivitu v přítomnosti chemických látek. A v tvém případě? A to jsou jako živý buňky v přírodě. Ale teď jsem to chtěl říct. Já mám kapičky, které dokážou se pohybovat stejně. Takže když mám kapku dekanolu, v dekanolatu sodným, a nasypu tam sůl, tak sůl je nad zlato, to vědí i ty kapky a jdou za tou solí. Takže ty v podstatě pozoruješ pohyb, který není úplně odlišný oproti živý buňkám. Živá buňka si jde za nějaký zvýšením koncentrace něčeho, třeba cukříkem nebo něčeho takovým. A teď ty to pozoruješ u neživých organismů, které taky následují. A právě ty už ve své přednášce zmiňovala. Ty vlastně hledáš tu hranici mezi těmi projevy života. A my víme, co to život. Tak život je myšička, že jo, tak pobíhá. A teď, když se to zmenšíme, tak život je i buňka. U vidů je to už diskutabilní. No, to je další věc. No. To zas, jak se zmiňovala v té přednášce, tak záleží, jak si kdo definujete, co je ještě život a co už není. Takže ten vir, samozřejmě spousta lidí tvrdí není, ale pro některý lidi podle některých definic to trošku splňuje podmínku, takže ten vir je diskutabilní. Ale díky tomu, že ty jsi mediálně celkem zdatná, tak my se vlastně naši hosté se můžou podívat i na tvé první video na YouTube. Protože ty jsi vlastně takový dungeon keeper. Já nevím, jestli je první. Ale jedno nejprofláklejší je to. Kde máš bludiště? Kapičku, která se bludištěm dostává ke svému cíli. Tak vzhledem k tomu, že už má přes 300 000 hlídnutí, jak třeba někdo z posluchačů. No, hodíme určitě do komentáře. Viděl, už to někdo, ale to už je starý video, takže to je hodně má hlídnutí. A pak tam mám i spoustu dalších videí týkajících se jiných jevů, jako třeba. Dostaneme se k tomu, jak ty kapičky měnějí tvar a dělají chobotničky. To bude naše. Hele, tak možná tam šoupni jenom odkaz na ten celý YouTube kanál a koho to bude bavit, ať si to proklikáš. Já tam určitě ten odkaz hodím, protože ty jsi, jak jsem říkal, ty jsi taková královna bludišť, která tam posílá. Nekřič, jsou tady lidi, která tam pohodě, to slyší naši posluchači fyziští. No a také se teda věnuješ i dalšímu výzkumu v rámci těch kapek dekanolu, že ty pozoruješ takovou právě, jak jsi říkala, tvorbu zajímavých struktur, které nejsou úplně odlišné třeba od nervových buněk, jak je známe takhle z mikroskopu. No, pozoruju, když mám tu kapku, která běží za tou solí, tak to je během pár minut hotový. Ale když ten experiment nechám ležet, tak se začne odpařovat ta voda z toho okolního vodního prostředí dekanolatu sodného a ty kapečky začnou dělat takové chobotničky. A to já pozoruju.
ale nevíme proč, ale pracujeme na tom, aby jsme k tomu přišli. A to je hlavně to fascinující, že ty, jak jsi říkala, že ty nevíš, proč se tak děje, ale opakovaně to dokážeš pozorovat. Jako je to hodně, to je reprodukovatelný, to prostě tak je. No a je to nějak popsané tohleto? No zatím v podstatě o tom je jenom ten jeden můj článek v Langmíru, kde píšeme, tam i v podstatě závěr je celý odstavec, že to, co jsme popsali, je to, co jsme viděli, ale nedokážeme to moc zdůvodnit a že vlastně otvíráme tento problém vědecký komunitě, aby se jako klidně podíleli na objasnění toho, proč to tak je, takže... Ano, a to je... Ano. Pozvěte se mi, pokud někdo víte, proč to dělá ty chobotnice a já můžu pak přejít na něco další. No, hodíme sem do odkazu určitě nějaké videa, co máš. Já bych pak strašně chtěl dát i nějaký snad slidy z tvý přednášky, které byly absolutně fascinující tom, jak se ty částečky. A já bych se potom vlastně vrátil k další části. Ty jsi říkala teda chemotaxe a pak jsi říkala to, jak to spadne? Artificial life? Ne, život? To skupinové... Kolektivní chování, ano. Swarming, hejnování. No, a to tam taky právě pozoruješ u těch svých kapiček. No, když jich více... Tak se zhluknou, no. A jsou taky akčnější. A jsou i akčnější, no. Tak on, Aristoteles to myslím řekl, že vlastně... kolektiv je víc než jednotlivec, nebo tak nějak to bylo. A takže i když mám jednu kapku, tak ta někam doputuje, ale pokud je to zhluk těch kapek, tak prostě jsou najednou v cíli dřív, než to vyzkoumáš. Mimochodem vlastně v rámci toho Artificial Life ti uděláme takovou menší reklamu, ty máš vlastně 2021 konferenci v Praze, organizuješ? No zatím to není oficiální, ale už proběhlo pár e-mailů, kde to vypadá, že asi jo, protože v roce 2021 bude z té výročí slova robot. Od Karla Čapka, no Josefa, no, ale od prostě jeden z nich. Ze hry RUR, tak to budeme brát v určitý premiéře, ta byla roku v lednu 1921. Tak jsem navrhla, že bych konferenci Artificial Life, umělý život, zorganizovala v Praze a vypadá to, že jako zájem jak bych to řekla, šéfů celý té komunity Artificial Life jako byl, takže za kolik? 4 roky? 2017, no, za 4 roky. No, tak a to by bylo možná i vhodné, kdyby se v rámci té konference konaly nějaké třeba divadelní představení. Ano, bylo by třeba jako kulturní program vhodné mít přímo divadelní hru RUR, protože na tu konferenci jezdí lidi z celého světa a spousta z nich vůbec jako netuší, co je RUR a ani netušejí, že slovo roboty z češtiny. Teda pokud nebyli na některé z mých přednášek, kde já to prostě valím, nebo nečetli některé z mých článků, kde to taky valím, abych prostě... Není za stolik věcí, na co bychom jako Češi mohli být ve světě tak hrdý a hned to prodat. Tak slovo jasně. Robot. Kromě vynálezu slova tunelování a vynálezu slova Jäger, tak aspoň máme robota. Jo, přesně tak. No a pak mi došla baterka v kameře a rozhovor byl tímto utnut. A co říkala Jitka dalšího? Povídala více o chemitaxi, tedy v schopnosti živých buněk plout směrem ke zvyšující koncentraci, ale stejné schopnosti i neživých objektů, jako jejich dekanolových kapek. No a 3 roky uplynuly a co se stalo? Jitka skutečně v roce 2021 bude organizovat A-Life konferenci, která i v kontextu toho, co se stalo v uplynulé době koronavirus, nemožnost cestování, bude hybridní. Jako její výzkum. Nebo jak čtenáři Karla Čapka pamatují, RUR se právě věnuje pomezí živé a neživé hmoty, stejně jako současná A-Life komunita vědců. V České republice je pravda tak početná není, své zastoupení má hlavně v Japonsku, a proto Jitka Čejková do své knihy Robot 100 se sbírala mnoho z článků od japonských specialistů, které samozřejmě přeložila do češtiny, takže to nemusíte číst v japonštině, a také se zvala i mnoho expertů z České republiky, ale i mnoho dalších osobností, třeba ze sportu, z kultury, protože otázka, jak by robotika ovlivnila i další oblasti lidského konání, je zajímavá. Co robotika ve sportu? Ano, už slyším některé z vás slovo doping nebo technologický doping, no ale to je přesně to, co se objevuje. Třeba cyklisti s jejich motorkama, no dobře, to nejsou úplně roboti. Robotizace se praví všude. Třeba ku příkladu v Japonsku už firmy, které dělají reklamy pro televize, často využívají právě roboty schopné napodobovat svými obličejovými rysy skutečné lidi, protože je pro ně výhodnější
platit si ty roboty, než platit skutečně živé herce. A navíc Japonci jsou zvyklí vídat tyto roboty, tak si prostě zvykli, že současné japonské reklamy jsou takové, jsou plné těchto lidsky vypadajících robotů. O tématu Robot 100, tedy plánované knize, která vyjde v listopadu a současně výročí slova robot od Čapků, neřeknu od Karla Čapka, ale od obou Čapků, jsme se věnovali i na Vedátorovi v několika postech, najděte si hashtag Robot 100 nebo hashtag Robot 000, Robot 001 a tak dále, hledal jsem si s binárními čísly. Dočtěte se třeba i to, jak po 15 letech sám Karel Čapek byl spokojen s tím, jak se propojilo jeho slovo robot ve světě i ve vědecko-fantastické literatuře, protože nebyl s tím úplně moc nadšen, on to skutečně zaměřoval spíše do toho biologického života. No a když si zamýšlíte, kde je ta hluboká skutečná věda a k čemu to prospěje, tahle ta zajímavá určitě věda, ale bude levnější chleba? No, ona tahle ta věda může taky odpovědět na tu nejzákladnější otázku, která fakt trápí lidstvo a všechny a vlastně kvůli tomu skoro taky vznikla věda. Jak vznikl život? Kde vznikl život? Kde vlastně život začíná? No tak zvířátka, lidi, jasné, rostliny, OK, viry, protože i živé organismy se chovají tak podobně v většiných experimentech, jako dokázala, nebo jak ukazovala v těch videích. Takové hlenky jsou jednoduché, jednobuněčné organismy, které když mají dostatek jídla, dostatek potravy, tak si tak hlení a nějak se pohybují veselé, ale když té potravy je nedostatek, tak se shlukují do takových shluků a pak společně jsou schopny přežít v nehostinných podmínkách, bez potravy a potom později se rozmnožit, takže jak vidíte, ve více se to lépe táhne, nebo lépe ve více táhne, whatever. Více si o robotech nebo o výročí Čapka a i o tom projektu knihy na uctění výročí RUR Karla Čapka můžete přečíst na www.robot100.cz anebo na projektu Robot 100 na Facebooku. Určitě o tom budeme psát i na Vidátorovi, protože v tom tak trošku máme své podjednotkové prsty. A koho zajímají témata kolem výročí Čapkovi RUR více, nechci o robotech, po robotě přečte na stránce www.robot100.cz.